Tak, a já vás vítám u naší druhé části a ta se bude týkat API developerů. Co to vlastně znamená? API developeři, tak jak nám tady říká i název stránky, mimochodem odkaz budete mít dole pod videem, takže když si to rozkliknete zase na tom YouTubeku dole, těch víc informací, tak tam ten odkaz najdete a můžete se na to podívat. Jsou ty developeři nebo autoři třeba mobilních aplikací nebo webových aplikací, který přímo spolupracují s GroundSpeakem. Uh, mají nějaký API klíč, uh, díky kterému můžou přistupovat k datům, které poskytuje uh, Groundspeak a díky tomu s těma datama můžou pracovat, mají veškerý dostupné informace, mají nějakou placenou, placenou podporu, tak aby byli informovaní, aby ty jejich aplikace fungovaly jak mají. Uh, když se podíváte tady takhle vpravo nahoru, tak tady máme uh, se můžete podívat na ty uh, developery, který uh, spolupracují přímo s tím GroundSpeakem. Takže můžete se podívat třeba, uh, kdo spolupracuje v aplikacích na iOS, který firmy. Jo, takhle se můžete pěkně podívat, který ty aplikace přímo spolupracují na iOS s GroundSpeakem, uh, nebo se můžete podívat uh, přímo uh, na Androidi aplikace. Jo, zase super, podle mě vidíte tady, který ty aplikace spolupracují přímo s Groundspeakem. Tyhle ty uh, aplikace, respektive tyhle ty developeři, uh, dodržují díky tomu, že spolupracují s Groundspeakem, jeho nastavené podmínky, smluvní podmínky, to znamená, že ani v těch jejich aplikacích, stejně jako v oficiální aplikaci od Geocachingu, neuvidíte... Uh, cache, které jsou, mám pocit, od dvojky terénní obtížnosti. Protože tak to prostě je. I když jste basic member, ten, ten základní člen, tak na webu, ve webové aplikaci vidíte všechny keše, ale v aplikacích, když jdete ven do terénu fyzicky, tak v té Ofiko aplikaci je neuvidíte. Musíte si zaplatit prémiový členství, protože tak to prostě dneska funguje. Vy sice na webu to vidíte, ale když chcete jít do terénu lovit, tak v Ofiko aplikacích i v těch od těch autorizovaných developerů, jak tady vidíte, uvidíte přesně to, co je nasmlouváno s tím groundspeakem. To znamená, dodržují přesně stanovený pravidla, chovají se jako smluvní partner. A to bych řekl, že je to uh, důležitý a základní, co jsem vám chtěl říct. Můžete se teda podívat na tuhletu stránku, najdete ji dole v podkazu. Tady jako vyjede uh, vlevo dole takový ty ručičky, že si to tam můžete rozkliknout. A proč o tom mluvím? Na to se dostanu hned v zápětí. Takže pojďme na to, proč já o tom vůbec mluvím a pojďme na to, o čem chci mluvit celou dobu. Tak a tímto se dostávám k třetí části, k té poslední. A to je to, co mě hodně rozčiluje na webu, protože jednou za čas uh, se nám geocachingové skupiny na Facebooku zaplavějí spoustou hlášek od uživatelů SIGA, že jim něco nefunguje, uh, že jim to nejde, že jim to nenačítá mapu, že jim to nenačítá keše, že jim něco nejde. A proč o tom mluvím? Proč mě to tak rozčiluje, že to tam je? Uh, protože uh, Tahle ta aplikace je tak maličko takovou šerou eminencí geocachingu. Já vůbec uh, nemám nic proti aplikaci SEO. Ta aplikace jako taková je skvělá, ale uh, mám trošku výtky proti některým jejím uživatelům. A proto jsem se rozhodnul teď o tom natočit uh, tenhle ten kousek, kde bych si chtěl rozebrat to, kdo tu aplikaci používá, jaký jsou její nevýhody a zároveň předložit ty argumenty těm lidem, který třeba záměrně chtějí porušovat i pravidla. Takže pojďme se společně podívat. Tady, tady na tom prvním slajdu chci ukázat pár těch statusů, ono jich je na tom webu vždycky, když to přestane fungovat, mnohem víc. Uh, problém je v tom, že CGO jako takový a dokonce to autoři ji zmiňou. Za je teda zdarma, což je úplně v pohodě, že jo, ta aplikace je fajn, ale upozorňují na to, že nejsou tím oficiálním uh, API developerem, takže ty informace od toho, od, od, z těch stránek z toho webu uh, tahají trošku jako podloudně uh, a není to prostě oficiální, není to tak, jak bylo. I díky tomu v té aplikaci můžete vidět všechny ty keše, jako je vidíte na webu. Uh, já vás pro boha nabádám, abyste to schválně zneužívali, ale uh, jenom říkám, jak to v tuhle tu chvíli je. Uh, takže uh... Jelikož to právě tahají takhle trošku jako podloudně, není to úplně oficiální, tak se prostě uh, velmi často stává, že to nefunguje, protože oni prostě nemají přístup k těm informacím, neteče k ním těch tok, uh, nemají ten API klíč, nemůžou využívat i oficiální informace, tak, uh, který jim posílá přímo ten groundspeak. A díky tomu prostě dochází k chybám a jednou to prostě dva, tři dny nefunguje, než to ty kluci, který to dělají dobrovolně zřejmě. Uh, Určitě, protože v té aplikaci vlastně není ani reklama, takže za to nemají ani žádné peníze tak než to prostě zase dají dokupy a než to spravějí. Určitě jsou to šikovní chlapy, já tomu věřím, ta aplikace je fajn, nicméně, jak říkám, není to úplně košer z hlediska tahání těch informací. Většina lidí to ví. A pojďme se podívat, jak to vidím já, já nechci být jako zaujatej úplně zbytečně, i když jsem se teďko dostal do, do jednoho takového křížku a proto točím i to video. A pojďme se podívat, jak to vidím já, jaký je ten můj pohled. Možná mi ho potom třeba jako vyvrátíte dole pod tím videem. Uh, takže pojďme se podívat na uživatele Siga. Uh, já to, vidím, já to vidím takhle, z mýho pohledu je ta, jsou to za prvý uživatelé, který si chce geocaching vyzkoušet. Občas můžete mít nějaký kód prém, uh, na prémiový členství na zkoušku na měsíc, ale těch není nikdy moc a hlavně nejsou moc, uh, se nerozdávají, takže fajn, najde se někdo, kdo než to vlastně zaplatí tu sazbu uh, za to prémium geocachingový, tak si to chce vyzkoušet všechno o káberu. Pak je to nějaký uživatel, který, který, mu ten program vyhovuje. Platí si to prémiový a programu mu vyhovuje, protože on je ve své podstatě jako fajn, tak proč by ho nepoužíval, že jo? Takže to je druhá část, krána, naprosto legálně všechno platí na tom geocachingu a CDO mu vyhovuje. Třetí uživatel je podle mě ten, který opravdu nemá na platbu členství a nemá ani na platbu nějakého toho programu, který je o to oficiálního developera. Uh, příklad, řekněme, jste 13 letý kluk, uh, vaši rodiče třeba nemají na to, aby vám to platili, může se to stát, uh, nikdo vám za to hlavu asi trhat nebude a jako 13 letý kluk nemáte asi platební kartu a příjmy, tak si prostě nainstalujete sigel. Uh, nikdo vás za tohle to asi ne, nebude odsuzovat, prostě uh, využil jste tu možnost a uh, pochybuji, že by se po vás někdo vozil. Uh, pak ten čtvrtý uživatel je podle mě uh, ten, který neví, že něco porušuje. Že by za to mělo platit. Protože si myslím, že mezi lidma je spousta lidí, kterým to sídlo bylo doporučený, a oni neví, že tím něco porušují. Respektive ono to funguje a dál potom jako nepátrali. Že? Tak když to není úplně správný, tak zase za to nikdo jako nekriminalizuje nebo něco podobného. Jenom spíš to takhle nedělá. Ale není to taky úplně jako šerno. A pak máme toho posledního, pátého uživatele, který záměrně nechce platit a obchází tu platbu na tom, na tom, groundspeaku a prostě dělá to z toho důvodu, že prostě záměrně to nechce platit, protože si řekne, že těch, já nevím, 700 korun ročně, mimochodem dá se to platit i třeba na čtvrtletí, když máte Google Play, tam si můžete třeba zaplatit červen, červený cepen, platí to od toho data, kdy to zaplatíte a nemusíte platit plnou cenu, samozřejmě je to vyšší, že jo? čím delší časový úsek máte, tím je to levnější, takže vy si můžete za Platit tři měsíce asi za 250 korun a můžete to mít jenom po tu dobu, kdy jste aktivní, třeba v létě. No a tyhle ty uživatelé, ta, ty poslední, jsou ty, kteří prostě nechtějí platit vůbec nic a záměrně to obcházejí. A, a ty mi fakt štou. Já jsem chtěl říct jenom takový zprostý slovo na s, ale uh, neřeknu ho. A. Uh, to je to, co mě hrozně rozčiluje, protože tihleti uživatelé dost často potom diskutují u těch příspěvků, že jim to nefunguje a mají tam spoustu argumentů, proč tenhle ten program používat a proč neplatit to prémiové členství. A protože jsem si řekl, že budu fér, tak jsem to tady takhle jako rozebral. Ukázali jsme si, že já samozřejmě jako, ne, jako ze své podstaty neodsuzuju každýho, a teď se pojďme podívat, co jsou častí argumenty těch lidí, který to porušují záměrně, nebo co jsem tak jako vysledoval, že jsou častý argumenty. Takže, častá argumentace. Prémiový členství nepotřebuju. No potřebujete, že jo? Potřebujete ho proto, abyste v aplikacích viděli právě ty keše. Abyste to neobcházeli přes tu aplikaci, která to umožňuje tak jako, takový jako šedý zóně, že jo? Takže na to, už minimálně na to, potřebujete uh, prémiový členství. Uh, druhý takový častý argument. Nevím, za co vlastně platit, nic za to nedostávám. Věřte mi, že za to dostáváte. Uh, souvisí s tím i ten druhý bod možná? Keše taky dělám zdarma, nebo ten třetí bod. Tak. Takže nevím, za co vlastně platit, nic za to nedostávám. Dostáváte za to celý systém na tom webu, kde ty keši můžete logovat, kde se můžete zapisovat, kde vidíte nějaký statistiky, sbíráte suvenýry, to za to dostáváte. Tohle všechno za to dostáváte. Někdo nabídne, no a to běží normálně někde na webu a, a to je prostě úplně jednoduchý. A, a to cache taky dělám, zdarma s tím souvisí, ale ne, protože tam máte, to co za to dostanete je ten profil, kde tu cache můžete vytvořit, založit, ukážete tam obrázky a věřte mi, že za to dostáváte, dostáváte prostor třeba nahrát tam obrázky, logovat, vidíte tam statistiky, pokud si to zaplatíte, můžete si stáhnout PK seznamy. a samozřejmě v neposlední řadě geocaching dneska má přes 3 miliony aktivních hráčů a ty provoz těch serverů a toho webu není opravdu jednoduchá záležitost. A já jsem to v jednom příspěvku jakoby tak jako zmiňoval s troškou nadsázky, e, sociálnímu a zdravotnímu e, ve velké většině lidí taky nerozumí nebo neví, kam jdou velká část. Ale taky ho ze svý platy platíte. No a tady je to stejně. Tady, i když si myslíte, že za to jít nedostáváte, tak za to dostáváte obrovský balík služeb a ten provoz těch webů samozřejmě e, něco stojí. celého toho systému, třeba i systému pro ty revírníky, který zkvalitují ty keše a podobné věci, e, tak celý ten systém samozřejmě. E, nejenom, že není vůbec jednoduchý na provoz a není samozřejmě jednoduchý ani z hlediska finančního, co se týče energií, pochopitelně a podobné věci. Já nemám kompletní, ale jelikož do toho mám trošku náhled, tak samozřejmě provozovat něco, co je pro celosvětově pro 3 miliony hráčů není opravdu jednoduchý, takže věřte mi, že celý ten systém něco stojí a vy za to dostáváte právě třeba i tu apku, která je dneska vlastně zdarma a když máte to premium, tak tam vidíte všechny ty keše. Takže ne, že nic nedostáváte, dostáváte vlastně k dispozici celý ten systém, do kterého vy to zadáváte. Takže keše sice děláte zdarma, ale dostáváte k dispozici ten systém, do kterého to můžete zadávat a věřte mi, že ty kvanta těch obrázků, které tam třeba uživatelé nahrajou, tak tohle to všechno jako někde skladovat na servech není vůbec jednoduchý. A sežírá to obrovské množství, že ho, samozřejmě prostoru a, a, a dat. Tak, další takový argument, redeemci za svoji práci nic nedostávají, tak my je jako, jako mstíme, že jo, nebo já nevím, nebo některý ty uživatelé jako mstějí. My nejsme žádný samozvaný mstitelé. Já budu první, kdo se postaví za, za to, aby revídnici něco dostávali. Ale revídnici mají nějaký tak vztah s groundspeakem a já tady nejsem uh, nějaký mstitel za to, abych je jako samozvaně jako mstil. Pokud víde nějaká, hm, jak bych to řekl, jako pokud uh, někdo z revírníků vytvoří nějakou iniciativu, aby uživatelé podpořili, aby za svou práci něco dostávali, já budu první, kdo se za to postaví, ale nebudu dělat, ze sebe dělat samozvaného mstitele, který jako mstí revírníky, když vlastně ani nevím, jestli o to stojí. Že? Je to nesmysl, je to úplně lichý argument, je to, není to důvod, proč něco neplatit. No a pak takový hodně častý před 15 lety bylo v aplikaci vidět všechno. A my to takhle chceme i teď. No, a to je sice pravda, je to takový jako hezký, ale uh před 15 lety byla úplně jiná doba, svět se vyvíjí, firmy se mění, mění svoji firmní strategii a před 15 lety jste si tu apku asi za 130 korun koupili a viděli jste všechno. Dneska nekupujete aplikaci, ta aplikace je kompletně bez reklam, ale zase, abyste viděli všechno, tak prostě musíte mít to prémium, abyste v tom terénu k tomu mohli přistupovat. Tak to prostě je, svět se mění, svět se vyvíjí a je to tak. Taky nepůjdete do hospody a neřeknete, uh, pivo za komunistů stálo 2 koruny 50, tak mi ho tady natočte, že ho za dvě Jo, takhle to prostě není. Můj syn, a to bych možná ještě, ještě skočil potom k tomu dalšímu slajdu. Já jsem se totiž v minulém týdnu dostal takový diskuzi, která mi hodně jako rozčílila, protože mi to přišlo, že ten člověk, a, aby to i z toho, z té diskuze, já ho nebudu jmenovat, jména jsou tam jako... Uh, ukrytý, kdy ten člověk hledal nějakou aplikaci, která mu prostě ukáže všechno, když to CGO mělo ten výpadek. A já jsem tam argumentoval jednou takovou věcí a teď se pojďme podívat na některé ty komentáře a na některé ty odpovědi. Já jsem tam argumentoval jednou věcí, tady si můžete přečíst nějaký reakce, buď se s nimi stotožněte, nebo je, nebo je nebo je prostě, řekněte, že jsou blbí, ale já jsem, můj syn říkal, nebuď tak radikální, oni to lidi prostě používají to CEO, protože to prostě umožňuje. A já jsem říkal, hle, to není o tom, jo, já nevím, když půjdeš do krámu, tak tam nesebereš rohlík, nebo nepůjdeš zadarmo na koncert. A ten koncert se mi hrozně líbil jako příkladem a říkal jsem, když to někdo obhajuje a ví, že to, že to podvádí. Jo. Teď se bavíme o tom, že, že, to někdo ví, že to prostě nechce zaplatit. A říkal jsem, uh, hele, podívej se na to takhle. Jo. Ty půjdeš, ty uvidíš koncert v televizi, v Národním divadle, a ten je zadarmo, že jo, v té televizi. Odprostíme se od nějakých koncesionářských poplatků. A ty jsi ho viděl v televizi zadarmo, stejně jako uvidíš ty keše na tom webu zadarmo a řekl by si že to chceš vidět naživo. Že? A šel by si do toho Národního divadla a tam by si v ústupu říkal, že chceš jít dovnitř zdáčo, protože už to v televizi viděl zdarmo a chceš to mít i v tom Národním divadle zdarmo. Že, že, na to máš nárok, že na to máš právo. A není to pravda, ty na to právo prostě nemáš. Je to úplně něco jiného. A když tam vlezeš zadním vchodem, a nezaplatil si, tak si podvodník, anebo si zloděj. Tak to prostě je, nezaplatil si. Uh, takže je to z mýho pohledu takhle jednoduchý. A já doufám, že jsem teď informoval nějaký lidi, kteří třeba nevěděli o tom, že to takhle funguje. Třeba je to donutí vyzkoušet nějakou jinou apku, nebo si nechají tuhle a zaplatí to prémiový, protože už třeba teď zjistili, za co ty peníze vlastně jsou, že tam uh, opravdu něco za, za ně dostávají, že to není jenom uh, jako vybírání do prasátka a že uh, třeba jsem uh, někomu otevřel oči. Zároveň může vidět, jak to vidím já, že já jsem v tomhle teda trošku radikální, přiznám se, oka, beru to. A na závěr taková jako sranda, když jsem říkal, že uh, ty... Uh, skupiny jsou zahlcený jako tím, že něco nefunguje, tak občas se potom objeví, když už to teda začne fungovat, tak to někdo dokáže ještě tam plácnout tohle jako tak teď už nám to všem funguje, že jo, to je paráda. No, tak já bych vám doporučil, když chcete, aby vám to vždycky a furt fungovalo, tak používejte ty aplikace, které jsou těma oficiálníma developerama, který prostě neporušují žádný smluvní podmínky. A to je za mě všechno a uvidíme se u nějakého dalšího dílu. A uh, lovu zdar, Tomíček.